Donc, je viens de faire ça. Je vais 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 faire ça. Je Trošku fakt. Počkej, pán, ještě zůstaň ležet. Jakože to se tady pohodička, jo? Tak se podívám teda, jestli na nás něco leze. Ale nic asi jo? Musím se najít dívat, ne? Krajta, krajta. Příštích 90 minut pro mě mývá oblečení. A to hudu, a to ještě vodu. Ne! Zeleného. Zeleného. Podle Aladinu nic. Mine nás to. A je to celkem zdaleka. Jo, jo, ale tak zdaleka to slyšíš, no. Ale třeba u Prahy to řádí, jak silně se zdívá. A je nad Brnem. Jo. Já toho mám víc tady, nějaký... Jedno se jmenuje Počasí a radar, druhý Aladín. A pak je ještě... Kam už co lozí, tak používá...